Na stranu, za druhou rukou a za záda. Hezky, a máme to na zemi poprvé, úžasná práce. Já jsem to zpívá krásně. Tak pojďte se k nám vyzkoušet. Ale já už mám vytáhnout tisíko, já mám to připravu. Vy jste dělali, vás to nepozná se ze strany ruky. No tak, bude větší sranda. Já už mám tady připravuji tisíko. Ale už je to mám krásně rozvádět. Takže to máte vkoukaný. Co máte dělat? Zkuste to se mnou. Já zase taky budu těsto. Tak se to taky rozvádět po ruce, teda ruky. A takhle zatočíme, ale do vzduchu. Bingo, poplesk, prosím, úžasná práce. Teď to takhle položíme. A žijeme. To je divný, že tady máte děráme, ale já to dělám. Hezky. A teď něco takový trošku jako za záda, které si to netí v televize. To ukázat. Já takhle to dáme sem a švihnu. Hop. A nahoru. Jo. Ano, to bylo ono. No téměř bylo ono, jenom stačilo to chytit. To stačilo, to je všechno. Jo, ne. Já mám tisíko. A ty na to máte takový místo. Se to vyzkoušíte. No takhle, to nevadí, aspoň budu mít nějaký miliny. Se nemusím toho barvit. To nevadí. A dokud vypadáte potom, tak už více. No jde vám to krásně. Tak kdyby náhodou se to roztrhlo, tak máte náhodou. Takže to zkusíme. Tak to vezmeme do ruky. No, takhle. Nám nikdo nic už nedá. Takhle. Dobrý. To bude. No jo, vy máte krásný nechty. Vy jste mohli z toho dělat spaghetti. To je krásný. Tak to zkusíme teda si manírat. A nahoru. Počkejte, to nejsou palačinky. Teď je takový podobný, tak zkuste si vzít nový těsto. No, to už je takový vydáno. Vyhodíme. Máme ještě asi hodinku. Zkusím vám teď něco předvíst ze svého repertoáru, teda jestli se to podaří. Náš krásný těžďový nám musí muzičku. Ano. Všichni známe Italián, Lášo, žádný stres, odpočínek. Všichni si krásně nádherně chválí. Odpočínek, už se hlasí. Šumí voda, slyšíme tu vodu. Vážu, Italián, romantika. Italové nemlkajeme taky ne. Když si oprašíme, jste tancovat. Se hezky táhneme kostíšky, to je krásný, je ta představa, moře, jak se nechali. Nějaký víničko do toho.
dobrá výtvarnice. Vlastně žabí, keď se v naší pizzerii Trapolagy si můžete klidně utratit, sníst, vypít, pozvat mě, třeba.